Ahoj, děti! Jsme na straně 4, nadepsané A4 a pokračujeme druhým cvičením. Tak, otvírám a vy, aniž bych vám připomínal, již čtete zadání. Tak si ho dočtěte, prosím. A přečetli jste. Doplň rozklady. Společně se podíváme na první rozklad 19, rozložíme na něco a 14 ukážeme si, jak to můžeme vyřešit za pomocí dopočítadla. 19 rozložíme na něco a 14. Tak jak to uděláme? 19 to nám ukáže matýsek. Tak tady ten pásek je 19 rámečkový a rozdělím ho na zatím nevím, jakou část a 14. Takže je to u pravé strany, takže sem dám 14. No a to, co hledám, je vlastně tahle ta mezera. Takže sem se vejde přesně pětka. Takže 19 rozložím na 5 a 14. Vrátíme se. Tak 5 a 14. Tak, ale kdybyste se chtěli k té 5 dostat výpočtem, tak si tenhle ten rozklad můžete představit ještě jinak. Je to, ke kterému číslu přidám, vždycky tady ty cihličky můžu skládat, 14, abych dostal 19. To je vlastně řečenou Jinak to samé. No, a aby se vám to lépe představovalo, tak si můžete tady přehodit jako na dominové kartě, že 14 a kolik chybí do 19, to se představuje daleko lépe. A kdyby tady byl ještě někdo velice zběhlý počtář, tak ví, že tady i takhle si mohu pomoci odčítáním odzadu. 19 minus 14 rovná se tady 5. Výborně. Tak zkuste to sami. Dokážete to na dopočítadle. Předělejte si to na dopočítávání. Například, jak chcete, tak. Jedno jsme udělali společně a ten zbytek zkuste už samostatně. Přerušte video a za chvíli porovnáme řešení. Výborně. Tak, jdeme na to 16, rozložíme na 13 a něco. Mohli jste si říct, že si to představíte jako 13 a kolik chybí do těch 16. Tak to už víte, kolik to je. Pokud by někdo to chtěl počítat, tak je dobré si to představit obráceně, ke kterému číslu přidám 13, abych dostal 16, ale víte, že z obou příkladů můžete vytvořit takhle náročný příklad na odčítání, No a víte, že to je 3. Tak. A teďka už bez toho. 11 rozložíme na něco a 10. Můžete si říct 10 a kolik chybí do 11? 1. 14 rozložíme na 12 a něco. 12 a kolik chybí do 14? 9. 13 rozložíme na 11 a něco, 11 a kolik chybí do 13? 2? A to taky tak? 17 rozložíme na něco a 15, 15 a kolik chybí do 17? 2. Řešení? Fajn. Já to mám dobře. A vy? Taky? Bezvadný. Teďka takový dotaz. Věděli jste to hnedka, nebo čím jste si pomohli? Sdělte to paní učitelce, rodičům, sousedovi.